Dámy a pánové, milí posluchači a diváci, dovolte, abych vás přivítal u další online přednášky z cyklu Břeclavsko v letech 1938 až 1945, které Městská knihovna pořádá k 75. výročí konce druhé světové války. A rád bych tady přivítal také dnešního hosta a do třetího dobrého je to pan Michal Uher. Dobrý den. Člen místního klubu vojenské historie a československé obce legionářské. Dneska bude řeč o takovém trošku opomíjeném tématu, které se, jak v průběhu přednášky se dozvíte také, částečně týká tady Břeclavi a Břeclavska. A tím tématem je vládní vojsko protektorátu Čechy a Morava. Když jsem byl menší, moje mamka občas používala takové úsloví, ten tam bude platný jako vládní vojsko v Itálii. Já jsem to teda zprvu nechápal, co tím myslí. Když jsem byl ještě menší, tak jsem myslel, že to je nějaká narážka třeba na bojové schopnosti italské armády, až během času jsem zjistil, že to vládní vojsko je vlastně míněno vládní vojsko protektorátu. O tom, jak se v Itálii ocitlo, se během této přednášky ještě dozvíme, ale začněme tedy od začátku. Co to bylo vládní vojsko a jak vzniklo? Tak, děkuji. Vládní vojsko bylo velice zajímavou institucí. Vzniklo v návaznosti na obsazení naší země německou armádou po 15. březnu 1939. Tady tato jednotka, nebo ta ozbrojená složka vznikla z určitých, jakoby řekl, propagandistických účelů z jedné strany, to znamená z té strany německé, aby bylo dokázáno, že teda nám neubírá nikdo nějakou jako takovou tu národní svéprávnost, ale samozřejmě jenom v takové té decentní podobě, aby teda se koza nažrala a vlk zůstal celý, jak se říká v přeneseném slova smyslu. Ale z toho českého pohledu šlo právě o jakousi záchranu určitých osob, o ochranu těch osob. Si tím hlavním důvodem z hlediska českého bylo to, že vlastně s tím zrušením té armády vznikla obrovská skupina nezaměstnaných osob. Teďka nemluvím o těch vojácích základní služby. Ta armáda byla rozpuštěná, ty se vrátili domů a dělali to řemeslo, které uměli. Ale co se týká těch důstojníků a i třeba těch déle sloužících, to znamená vojáků, kteří se upsali na profesionální službu po delší dobu, než byla jenom ta základní, tak ti vlastně neměli žádné využití naraz. Jo? Ze dne na den zůstali na dlažbě a na takové to hledání té práce neměli za A čas, za B, co by nabídli. Jo? Já umím střílet z minometu, nebo jo, to je v běžném životě k ničemu. Jo? Nebo že umí velet rotě lidí. Jo? To je sice fajn, ale na ten běžný život je to k ničemu. Takže vzniklo obrovské penzum nezaměstnaných lidí, kteří nebyli v něčem kvalifikovaní jakoby z hlediska toho civilního využití. Ta německá moc se samozřejmě snažila ty lidi nějakým způsobem rozprostřít do té společnosti, takže se začaly hledat místa pro úředníky a podobně. Mimochodem to přidělování těch úřednických míst šlo velmi pomalu, takže ti lidé netušili, kdy na ně přijde řada, jestli nějakou práci dostanou a podobně. Ale na druhou stranu, ten člověk, když mu to bylo to místo přiděleno úředně nějaké tomu bývalému vojákovi, tak on nemohl říct, že ho nechce. Nebo takhle, pokud by řekl, že jej nechce, tak byl v tu chvíli nezaměstnaný. Že neměl vlastně záruku toho, že ho někdo další zaměstná a na druhou stranu vlastně ten stát, nebo tehdy ta německá moc řekla, my jsme vám místo nabídli, vy jste ho odmítl a jestli mu dotyčnému to vadí nebo nevadí, to už byl jeho problém. Takže to byl jakoby další důvod, takže jakýsi ten sociální, aby ti lidé vlastně měli kde být, kde pracovat, ale bylo by zase ještě špatné to vnímat jako jenom takový zaopatřovací ústav, to znamená jenom, aby ty lidi někde byli.
Potom se ještě nabízí jeden německý pohled. My teda to německé zdůvodnění přesně neznáme, nebo aspoň teda takové to reálné, ne to, co se říkalo v rámci propagandy, ale pravděpodobně se jednalo i o to, že když vezmete hromadu důstojníků a lidí vzdělaných v armádním umění, obsadíte jejich zemi, že jo, a pak jim řeknete, aby dřepěli doma, tak můžete očekávat, že budou vytvářet nějakou činnost proti tady té vojenské moci. Takže asi dalším prvkem, který tam byl důležitý, bylo mít jakýsi dohled nad těmi lidmi, kteří jsou schopni něco zorganizovat. Z jednotlivého pěšáka obavu mít asi nebudou, ale vlastně tady se objevili naraz lidé, kteří byli schopni organizovat činnost 10, 20, 100, několika tisíc lidí. Takže z tohoto pohledu i ta německá moc měla vlastně důvod, proč se o ty lidi postarat, proč je nenechat jenom tak na chodníku, protože by jim vznikla řada dalších problémů. Prakticky okamžitě oni začali řešit právě vznik takového vojska, ono se tomu sice říkalo vojsko, ale v těch dohodách mezi tou protektorátní vládou a tou německou mocí bylo to, že se jedná o strážní sbor. To znamená něco na úrovni, dejme tomu třeba četnictva nebo něčeho takového podobného. To znamená někdo, kdo vykonává strážní službu, různé takové pomocné služby, které byly úplně na počátku samotného četnictva, kdysi bývalo tím vojenským sborem. Takže něco takového mohlo být i to vládní vojsko. Co je důležité ještě zmínit to, že to množství těch lidí, které tam bylo omezené. Oni původně to chtěli omezit na 8 tisíc lidí, později dokonce ještě o 1000 to zmenšili na 7 tisíc lidí, včetně důstojníků. Jinak tady do toho počtu se nezapočítalo něco přes 200 lidí, kteří byli jako takový ti občanští zaměstnanci, kteří tam dělali administrativní úkony, ty se do toho nepočítali, ale z hlediska toho aktivního jádra vlastně tak nikdy to nepřesáhlo těch 7 tisíc lidí. Potom je zajímavá další věc, to vládní vojsko se opravdu jmenovalo pouze vládní vojsko. Někde tam neznělo to české nebo tady ten kompletní název. Ty Němci se tomu úporně bránili. Oni to brali tak, že protektorát je pod ochranou říše, je to součástí nyní už teda německého území. Češi tam mohou žít z milosrdnosti německého národa. A mohou mít teda vlastní nějaký ozbrojený sbor, ale v žádném případě jakoby vlastní vojsko mít nemohou. Takže z toho důvodu se to řešilo jako vládní, to znamená, že to patří té vládě toho protektorátu, ale a priori tu obranu zajišťuje bez ohledu na to, jestli to protektorát nebo přímo říše, tak to zajišťuje ta německá branná moc. Takže to mělo takový dost negativní status. Z hlediska v porovnání s tou klasickou armádou, ono tomu pak odpovídala i ta výzbroj, o které budeme ještě hovořit. Samotný vznik je toho vládního vojska je k 1. červenci 1939. Co k tomu ještě potřeba dodat je to, že opravdu to byla ale česká jednotka, to znamená, nebo český ozbrojený sbor, protože velící řečí byla čeština. Dokonce je zajímavé to, že například Emanuel Moravec, který byl vlastně kolaborantem s tou německou mocí, tak prosazoval, aby se ve vládním vojsku, on teda tam nefungoval, ale jakoby ten ministr té propagandy, tak navrhoval, aby se tam zdravilo heilováním. A tady to jeho doporučení nebo ten jeho požadavek, ti důstojníci toho vládního vojska tak nějak zametli pod koberec a nehajlovalo se. V návaznosti na to, co jste teď říkal, jak vypadaly uniformy toho vládního vojska? Jaké bylo vlastně označení těch vojáků? Uniformy vládního vojska byly zajímavé. Ze začátku s tím byl obrovský problém, protože ta německá správa zakázala nošení vojenských uniform československé armády. Byl by z toho velký problém, opravdu ta policie nebo tady ty různé bezpečnostní složky na to byly velmi háklivé. A i ta uniforma toho vládního vojska neměla připomínat vůbec tu uniformu té československé armády.
Ono to na první pohled může vypadat na těch černobílých fotkách, že jsme přejali nějaký německý vzor, protože ta černobílá fotka nám neprozrazuje tu barvu. Ale ve skutečnosti vlastně to dopadlo tak, že se použil takový, jak to říct, obecný střih toho saka, doplnili se tam jako systém výložků, který byl u německé armády, plus některé drobnosti se upravily, knoflíky byly nakonec potom později podobné jako ty německé, ale ve skutečnosti zůstala pořád zelená uniforma, to znamená, nedošlo k nějakému slučování s německou branou mocí, nepřizpůsobovali jsme se barevně, jinak teda výložky byly takové sírově žluté, to bylo u standardního mužstva, potom intendantstvo mělo barvu takovou světle zelenou, ale těch bylo poměrně málo. Ta hlavní barva byla právě tady ta sírově žlutá. A zajímavé pak bylo i to, že ty uniformy částečně potom i zobrazovaly ty národní určité prvky. Zatímco ze začátku se používal pouze znak na čepici, který ale zůstal vlastně nebo využil ten základní znak armádní dva skřížené meče, který my známe z dřívější doby i potom z pozdější, překrytý tím malým státním znakem, tak v tomto případě zůstaly ty dva skřížené meče, zůstaly tam lipové ratolesti, což jsou české národní symboly nebo i symboly používané v Čechách potom pro armádu, pro ozbrojené složky. Takže tohle tam zůstalo. Později to na té čepici doplnila kokarda, bílo, červeno, modrá, což jsou národní barvy. Ono na těch černobílých fotkách to vypadá podobně jako ta německá. Ale v tomhle případě teda to mělo naše národní barvy. Později v roce 1940 došlo k částečnému přestrojení, úprava distinkcí těch výložek a došlo k aplikaci nášivky, podle které bylo jasné, že se jedná o příslušníka vládního vojska, a to byl jak kdyby malý státní znak, ale pouze ten protektorátní, to znamená bílý lev na červeném poli a na boku byly opět zase ty lipové ratolesti. To znamená, pořád ta uniforma se vyhýbala přímému spojení s tou německou branou mocí a ona to pak doplňovala přilba, kde sice po vzoru Německa, že německá moc používala, měla samolepky, ne samolepky, ale takové obtisky na přilbách, různé znaky, a i ty naše přilby používaly ty znaky za doby vládního vojska, ale znovu tam byl ten lev, bílý lev na červeném štítu. Takže pořád se jednalo o československou, nebo ne slovenskou, ale českou jednotku, a i ty uniformy prostě byly diametrálně odlišné, bylo opravdu jednoznačně odlišitelné, že ten člověk nepatří k Němcům, ale patří k tomu vládnímu vojsku. Tak vy už jste to stručně nastínil, ale zeptám se ještě teda jednou podrobněji, jaká byla teda náplň činnosti toho vojska, jak vypadal jeho výcvik a už jsme se zmiňovali o té výzbroji, tak ještě k tomu, jestli byste nám něco pověděl. Určitě. Ten výcvik, nebo ta činnost hlavní byla strážní, jak už tady bylo naznačeno. Jednak se jednalo o provádění stráží na Pražském hradě, to znamená, hradní stráž, jak ji známe, vlastně zůstávala zachovaná i v průběhu protektorátu, pouze s tím rozdílem, že už nebyla na té vstupní straně toho Pražského hradu, tam byli Němci, ale na tom vnitřním nádvoří, kde vlastně pořád sídlil prezident tehdy teda protektorátu pan Hácha, tak tam stála už hradní stráž, kterou tvořili příslušníci prvního praporu vládního vojska. Takže celou dobu, opravdu celý ten protektorát až do roku 45 vlastně tam bylo naše hradní stráž tvořena příslušníky vládního vojska. Potom další strážní jakoby úkon byl, že naši vojáci v tom vládním vojsku se podíleli na střežení tratí, aby byla zajištěna bezpečnost průjezdu, případně nějaké další důležité stavby střežili. Tady k tomuto se váže i to, že v drtivé většině nějakých zranění
a nebo případně i úmrtí docházelo právě při té službě u té železnice. Několik případů, kdy ti vojáci byli zachyceni tím projíždějícím vlakem a došlo k jejich buď zranění nebo dokonce úmrtí. Ten pohyb kolem té železnice byl, jak to říct, poměrně nebezpečný. Oni si to mnohdy zkracovali různě a tak dále, takže třeba je známý příklad, byla dvoukolejná trať, kdy viděli vojáci blížící se vlak, ustoupili na druhou kolej a tam je smetl vlak z druhé strany. Takže žel, takové nehody se tam samozřejmě děly také. A potom další činností, kterou to vládní vojsko dělalo, byla taková ta obecná pomoc, kterou my známe třeba dneska i z povodní, to znamená, když byly záplavy povodně, tak ti vojáci pomáhali. Dalším takovým prvkem bylo, když šly ledy, že mnohdy se to nahromadilo pod mosty nebo na různých místech na té řece, dělalo to pak různé problémy, takže oni dokonce procházeli speciálními kurzy na odstraňování těch ledových ker a podobně. Potom ještě je potřeba zmínit to, že pak měli ten klasický pořadový výcvik. Kvůli tomu, že měli být strážní jednotkou, tak vlastně na tom pořadovém výcviku se na jednu stranu bazírovalo, ale oni samozřejmě, protože to byli vojáci a věděli, že ten voják potřebuje samozřejmě i nějaký ten bojový výcvik, tak se snažili tam zařadit i tyto věci. A tady potřeba říci, že německá moc ten bojový výcvik dost výrazně bojkotovala nebo snažila se mu zabránit. Proto vlastně nikdy necvičilo větší těleso než četa. A právě tady ty různé taktické a podobné další výcviky, tak ty se tam zařazovat neměly. Což je na druhou stranu velice zajímavé, že se na to využívalo neoficiálně novin, které se jmenovaly Vládní vojsko. Byl to pravidelný magazín, který vycházel právě pro příslušníky vládního vojska. A oni tam popisovali, když už nemohli teda řešit taktiku aktuální, tak tam řešili prostě Napoleona a podobně. Jo, takže oni neustále jakoby, ty dovednosti se snažili v tom jakoby teďka důstojnickém sboru, který je zahnaný tady do té organizace, udržet na té výši tím, že se vlastně rozebíralo jakože to v minulosti. Což se mimochodem teda dělá i dnes, že se připomínají, kdo jakou strategii nebo taktiku zvolil. A oni to tehdy dělali nějakým způsobem taky, ale říkám, prakticky se to dělalo velice špatně. Potom tam byl i výcvik střelecký, součástí toho jejich standardního výcviku, ale oni dostali přiřazené pušky Mannlicher. Ty pušky byly z první světové války rakouského původu. A ne, že by byly úplně špatné, ale v průběhu první republiky naše armáda přešla na pušky systému Mauser a ten přímotažný závěr u toho Mannlichera se tak nějak jako vyřadil a v podstatě, když byl ten rok 1938, kdy vlastně mělo dojít k tomu střetu, tak ty pušky Mannlicher už byly opravdu spíš velmi okrajovou záležitostí. Byť teda v té armádě byly neustále ve skladech a podobně, ale už se moc nepoužívaly. Kdežto tady vlastně to vládní vojsko nedostalo ty původní prvorepublikové pušky, by člověk řekl, tak necháme si ty nejlepší a v toho ostatního se zbavíme. Ne, ty si zabavili Němci a vlastně naopak příslušníci vládního vojska dostali karabiny Mannlicher. Tam byl právě potom i problém se střelivem, protože má to jiné střelivo než pušky Mauser, takže tím pádem oni měli pak problémy, že vycházelo poměrně málo nábojů na jednoho vojáka. Takže se to dohánělo střelbou ze vzduchovek a podobně, ale aby si aspoň udrželi nějaké ty klasické vojenské návyky. No a potom ještě měli další speciální kurzy. Oni se snažili samozřejmě jinak, aby se ti vojáci nenudili, ale aby se také něco naučili. Takže se tam řešili kurzy lyžařské, cyklistické, kurzy jízdy na lodích a podobně, jednak aby se zvyšovala ta fyzická zdatnost, ale současně s tím právě, aby nějakým způsobem se učili něco nového. Potom na to měli navazovat i kurzy motoristické, protože už na začátku druhé světové války nebo v tom přechodu vlastně mezi první republikou a druhou světovou válkou se zjistilo, že bude potřeba hodně řidičů, že už ten svět se motorizuje. Takže oni právě měli i zájem vytvářet potom výcvik, právě ten motoristický, ten řidičský, ale to se potom změnilo.
Viděli jsme, že ta činnost toho vládního vojska byla tedy poměrně pestrá. Takovou specialitou byly potom takzvané hudební čety. Jak konkrétně vypadaly a jak fungovaly? Ano, k tomu určení, jak jste říkal na začátku, že si někdo platný jak vládní vojsko v Itálii, tak je právě i podobný takový hanlivý, nebo ano, hanlivý dá se říct název vládního vojska Háchovy Melody Boys. Šlo o to, že součástí toho vládního vojska, jak jste říkal, byly hudební čety. Hudební četa měla kapelníka plus dalších 27 hudebníků a účelem jejich, nebo smyslem jejich existence bylo, že oni průběžně neustále trénovali hru na ty hudební nástroje, nacvičovali skladby a potom pořádali koncerty poměrně hodně. A proč se jim říkalo tomu vládnímu vojsku Háchovy Melody Boys, bylo to, že zatímco na toho běžně to vládní vojsko by mohli potkat maximálně u té železniční trati někde, tak vlastně ty noviny nebo rozhlas a tak dál přinášely zprávy o tom, jak vládní vojsko někde koná koncert, jak někde hraje na promenádě vládní vojsko a tak dál. Takže těm lidem to přišlo, že vlastně oni, ty vojáci, jako ani nejsou vojáci, ale hlavně hrajou. Jo? Takže to vlastně bylo jakoby nejviditelnější část pro toho běžného člověka v té době. A také nebyla úplně jako marná z jednoho důvodu. Oni jednak se tam dostali poměrně kvalitní hudebníci, takže prý z hudebního hlediska to bylo poměrně zajímavé. Jo, že to nebyla úplně nějaká zašívárna nějakých podřadných jako umělců, ale že to byly poměrně kvalitní hudebníci. Za druhé, slučováním těch hudebních těles jednotlivých praporů se dalo vytvořit i symfonický orchestr, takže potom nebyl problém hrát společně Má vlast. A tady se dostávám k tomu, proč ti Háchovi Melody Boys vlastně hýbali těm Němcům také žlučí. Bylo to, že oni, když ty koncerty dělali, tak v drtivé většině případů si vybírali původem české autory. Takže to byla ta Má vlast a podobně, takže potom už ty Němci u toho měli kolem toho 44. roku také plné zuby, protože pochopili, že pořád tam nějakým způsobem ten český živel pracuje v pozadí a že pořád se udržuje ten český jakoby folklor, ne folklor, ale prostě ta nálada česká, že prostě se na to Česko nezapomíná, ale naopak jako v porce to přiživuje. Takže je to, říkám, na jednu stranu jakoby taková urážlivá přezdívka, ale na druhou stranu i tak to mělo svůj význam a svůj smysl. Jo, pro to šíření vlastně toho českého, té české myšlenky v tom protektorátu. Už jste zmínil, že jednou z těch ceremoniálních povinností vládního vojska byla ta hradní stráž státního ano. prezidenta Háchy. Mohl byste nám k tomu ještě doplnit nějaké zajímavosti? Určitě. Je to, ten začátek právě byl u té hradní stráže, u toho praporu číslo 1 v Praze. Úplně na tom počátku oni museli používat dokonce provizorní uniformy, protože, jak jsem říkal, nebylo to úplně jednoduché rychle vymyslet na koleně, dát dohromady novou uniformu. Takže to dopadlo tak, že se různě, byť i použil základ z té československé uniformy, ale už se tam na tom něco přešívalo, aby vůbec mohli tu činnost vykonávat. Pro ty Němce by bylo přijatelnější, radši ať tam není nikdo. A oni naopak, aby vlastně pořád jakoby dodali tu váhu tomu prezidentskému úřadu a tomu, že teda pořád je to naše, tak vlastně aspoň provizorně udělali nějak ty uniformy, které ty Němci teda zatím odkývali jako provizorní. A aby tam teda mohli stát, aby to mohli udělat vlastně tak, jak to správně má být. Je to opravdu takový zajímavý fenomén, že skutečně ten prezident tu stráž tam mohl mít. Ono, Němci z ní strach neměli, že taková palácová stráž pro ně nepředstavovala žádnou významnou hrozbu. Ale ono pořád, zatím se dala dělat hromada dalších věcí. A ono byl, i to byl i důvod, proč vlastně poměrně zajímavá část těch vojáků vládního vojska se pak do té Itálie, o které jsme mluvili, pak nedostalo. Právě kvůli tomu, že bylo potřeba zajistit tu funkci té hradní stráže, tak z toho důvodu nedošlo ke kompletnímu odsunu toho vládního vojska. Ano, velká část odjela, ale vlastně kvůli právě některým těm strážním úkolům, ke kterým patřil i ta stráž u toho prezidenta, pak vlastně zůstávali ti vojáci někteří stále v tom protektorátu. Což se pak hodilo při povstání, o tom budeme ještě potom dál mluvit.
Tak pojďme teda už k té Itálii, takže jaký byl důvod nasazení vládního vojska do Itálie? Co tam bylo platné tedy? Ano, ano. A jak to celé dopadlo? Tak vládní vojsko v Itálii bylo, jak to říct, z důvodu, že tam bylo uklízeno. Tam šlo totiž o to, že zatímco některé národy třeba budovaly vlastní třeba divize v rámci SS německých a bojovali na německé straně, tak české vojsko nebo v českých zemích nikdy taková jednotka nevznikla. Sudetští Němci byli absorbováni Wehrmachtem, protože se stali součástí říše, že jo, Sudety, takže oni byli v německé armádě, ale vlastně v tom českém prostoru, byť teda se o to různí lidé pokoušeli, tak nikdy nějaká přímo taková, jak bych řekl, kolaborantská nebo jednotka, která by přímo spadala třeba pod německé velení nebo přímo bojovala za Němce, tak nikdy úplně nebyla. A párkrát dokonce na to byly nějaké nápinky, dokonce prý se mluví o tom, že jednou doktor Hácha se tak zmínil, jestli Německo nemá zájem o výstavbu takové jednotky. Ale je potřeba říci, že, nebo aspoň teda co se traduje, tak prý sám Adolf Hitler se prudce bránil tomu, aby za A to vládní vojsko bylo jakkoliv nějak rozumně vyzbrojeno, protože počítali s tím, že by se obrátili proti Němcům. A druhá věc byla, že velmi dobře si pamatovali, co se stalo v době první světové války. Takže oni čekali, že v okamžiku, kdyby české vojsko poslali do Ruska, tak takovou dezerci, jako by mohli legionáři za první světové války závidět. Jo? To už by nabralo asi takových důvodů, že by si asi z Německa utahovali úplně všichni. Jo? Takže to si byli Němci velmi dobře vědomí. Takže právě z toho důvodu nechtěli, aby to české vojsko vůbec jakoby nějak existovalo, protože se báli těch dezercí a toho, že použijí ty zbraně proti Němcům. A proto teda to byl ten strážní sbor neustále. Ale co se týká potom dál těch událostí, tak tam šlo o to, že oni se snažili využívat to vládní vojsko i právě k různým takovým účelům, jako bylo třeba hledání parašutistů, hledání sestřelných posádek amerických bombardérů. Oni se to párkrát pokusili, vládní vojsko se vždycky vrátilo, řeklo, my jsme nikoho nenašli. A takže oni už začali tušit, že úplně jako teda ta kolaborace nebude na té správné úrovni. A K.H. Frank se prý na jaře 1944 vyjádřil, že pokud by nechtěl, aby mu jednou v podstatě to vládní vojsko, teď to parafrázuji, vrazilo kudlu do zad, tak by musel všechny postřílet generálem Emmingerem, který byl velitel vlastně toho vládního vojska, tak počínaje až do posledního vojáka. A z toho vlastně vyplyne i to, že vlastně ty Němci vlastně nikdy tomu vládnímu vojsku nedůvěřovali. Pravdou je totiž to, že během působení toho vládního vojska v tom protektorátu byla celá řada lidí z toho vládního vojska označena za, nebo byla zavřena, označena právě za pomáhače právě partizánům, odbojářům a podobně. Sami někteří byli přímo zapojeni do těch odbojových aktivit. Mimochodem sám generál Emminger udržoval poměrně čilý komunikační styk s Edvardem Benešem v Londýně. Takže asi to mělo nějaký logický základ. Takže opravdu ty Němci tomu vládnímu vojsku nevěřili. A v okamžiku, když už bylo vidět, že to Německo je tak nějak trošku chyceno do pasti, že už tu válku asi nevyhraje a že ta situace přituhuje, tak vlastně cítili, že v okamžiku, kdy ta Rudá armáda, nebo pokud možno nějaká jiná, se dostane dostatečně blízko, kdy ti vojáci už poznají, že teď už to má smysl, tak by mohlo vzniknout ozbrojené povstání. Takže z toho důvodu došlo k odsunu vládního vojska do Itálie. A ona, ta volba té země byla poměrně zajímavá, protože oni už řešili, jestli to poslat do Maďarska, to Rusko zavrhli hned, že to nejde. A řešili Jugoslávii, tak tam pak zjistili, že v Jugoslávii taky hodně partizánů, tak tam taky ne. Takže nakonec právě vybrali tu severní Itálii, že teda tam by to asi šlo. Takže je zařadili teda tam, s tím, že i v té Itálii měli plnit strážní úkoly, to znamená hlídat železnice, pomáhat nějakým způsobem tomu těm lidem tam, pokud bylo bombardování a podobně. Ten vlastně to rozhodnutí, že to vládní vojsko pojede pryč, bylo vlastně svým způsobem protizákonné.
protože už v té dohodě mezi tím, tou vládou toho protektorátu a tou německou mocí bylo dohodnuto, že se jedná pouze o vnitřní strážní sbor. Byť teda to mělo jít o jakousi na bázi armády složku nebo na bázi vojska, které obvykle je děláno na obranu před vnějším nepřítelem, tak ale mělo jít skutečně o vnitřní strážní sbor a tímhletím vlastně odvezením té jednotky ti Němci vlastně porušili tu dohodu. Ale samozřejmě v té chvíli asi nešlo jim nějak vzdorovat a v té době vlastně tím, že nepoužívali tu důvěru, to vládní vojsko, tak oni v té době dokonce neměli ani jeden kulomet, prý několik samopalů, nějaké pistolety, pušky, vzduchovky. Jo, takže oni vlastně, i kdyby se řekli, my nepojedeme, tak jakoby skončili akorát tak maximálně někde v koncentráku. Jo, tak tady asi je původ toho úsloví. Ano, přesně tak. Takže ono to vládní vojsko tam nejelo z toho, že by tam chtělo, ono tam prostě muselo. Jo, odjeli tam v květnu 1944 a s tím jsou spojené další věci. Mnoho lidí to využilo právě proto, že uteklo někam, právě jakoby dezertovalo z toho vládního vojska. Někteří se tomu bránili, tomu odjezdu do té Itálie i tím, že si způsobovali různá zranění a podobně, takže tam potom byly problémy tady v tomto jakoby bodu. A oni se vlastně, to vládní vojsko se dostalo do té Itálie s tím, že teda mělo tam provádět i boj, nakonec tam měli provádět boj proti partizánům. Tady je potřeba připomenout jednu věc, tady se přesně provalilo to, z čeho ten Hitler měl strach, protože ty dezerce tam došly prostě do hrozných strašidelných počtů, kdy oni už se domlouvali s těmi partizány, kde je mají přepadnout, jo, a jakoby, aby mohli, jako, jo, takže tam prostě proběhla nějaká střelba, pravděpodobně do vzduchu, jo, pak tam zahodili pár pušek a zmizeli. Jo, takže jakoby ty dezerce byly z tohohle pohledu strašné. Tam opravdu jim uteklo mnoho set lidí z toho vládního vojska v té Itálii. A to, že to nebyli jakoby úplně komedianti, bylo vidět v tom, že jakmile oni se dostali naopak do toho, k těm partizánům, do toho odboje, do italského, tak oni těm Němcům škodili strašidelným způsobem. Jo, to byly obrovské přepady, oni neměli problém přepadnout obrovskou kolonu vozidel s mnohonásobně větším počtem vojáků, který tam byl. Takže z tohoto pohledu skutečně bylo vidět to, že jakmile oni dostali příležitost, tak bojovali. Došlo to dokonce tak daleko, že potom vlastně byli využiti ti, kteří přešli vlastně na tu stranu těch spojenců v té Itálii nebo na stranu těch partizánů, tak byli využiti k tomu, že doplnili v počtu zhruba 600 lidí, 600 vojáků, doplnilo československou obrněnou brigádu, která byla v té době u Dunkirku, kde vlastně obléhala město Dunkirk, které bylo takovou poslední německou baštou v té oblasti a měli poměrně těžké ztráty nebo nepříjemné ztráty a vlastně tady těch 600 vojáků vládního vojska, kteří přešli, tak vlastně doplnilo ty jejich počty. Oni se okamžitě zapojili vlastně do těch bojových činností toho československé obrněné brigády. A pak se teda mimochodem s tou brigádou vrátili. Mimochodem tam byly takové různé zvláštní vztahy, protože ti, co byli celou válku pryč, tak vlastně jim zazlívali, že zase ty takzvaní vladaři, jak se říkalo zkráceně, byli většinu doby vlastně se svými rodinami a pak bojovali až, se říká, za 5 minut 12, jo, tak to bylo takové nic moc, ale oni se toho účastnili skutečně opravdu jako plným nasazením a řada z nich se při tom boji nějakým způsobem i vyznamenala, takže nebyli to žádní zbabělci, když tu příležitost dostali, tak skutečně bojovali. K ozbrojeným jednotkám patří i vyznamenání, můžeme o nich mluvit i v souvislosti s vládním vojskem? Ano, můžeme. Vyznamenání bylo. Samozřejmě jsou různé úrovně různých vyznamenání, takže existovalo i vyznamenání u vládního vojska o několika úrovních. Jednalo se o čestný odznak, který byl vydávaný právě za nějaké vyšší služby nebo důležité služby pro ten protektorát. Je zde ale potřeba říci to, že to nebylo, tady to vyznamenání nevzniklo z popudu vládního vojska nebo přímo velení vládního vojska, ale tady ten čestný odznak, jakoby ten řád, vznikl na základě žádosti německé branné moci.
Byla to taková spíše propagandistická záležitost, protože oni chtěli dát najevo, že to vládní vojsko pro ně něco dělá, jo? Dělá tu strážní službu a podobně, a chtěli propagandisticky působit na ty lidi, že už i ta armáda bývalá jakože se zapojila a je na straně Německa. Takže v roce 1944 začali vydávat právě čestný odznak, který ale má úplně jiné symboly, než jsou běžné právě u toho vládního vojska. Je tam použitý sdružený znak protektorátu, to znamená taková ta mozaika lev s orlicí. A vzadu je německá orlice, která ve svých drápech drží hákový kříž. To jsou věci, které to vládní vojsko naprosto neuznávalo. To jsou symboly německé. Ale prostě byl příkaz a hledalo se, koho teda vyznamenat. Došlo to tak daleko, že samozřejmě, jak to má několik úrovní, tam měl úroveň zlatou, stříbrnou a bronzovou, tak ten zlatý dostal například generál Emminger jako za zásluhy o vybudování vládního vojska. Takže potom další někteří lidé dostali i tu stříbrnou verzi a pak tu bronzovou dostal asi 500 vojáků, ale oni zoufale hledali, komu to dát, protože, jak jsem říkal, oni ti vojáci se zrovna dvakrát pro to Německo úplně nepřetrhli, takže ono se to dávalo těm, kteří třeba se výborně vyznamenali v nějakém sportu, něco takového udělali, že třeba něco nejlíp zaběhli nebo něco takového provedli, nebo měli nějaký úraz při té službě, třeba na té železnici a podobně. Aby prostě mohli ukázat, že teda někoho vyznamenali, tak to volili tímhletím způsobem. Samozřejmě v každé organizaci lze najít lidi, kteří budou nějakým způsobem s tím režimem kooperovat, takže byli tam i takoví, kteří to brali hodně smrtelně vážně, jako by tu spolupráci s těmi Němci. Pořád přece jenom i to vojsko bylo nějakým způsobem odrazem té společnosti, takže byli tam skutečně ti kolaboranti někteří, ale dá se říci, že drtivá většina to brala naprosto střídmě a naopak právě se těšili, až budou moci skutečně jakoby nějak se postavit proti tomu, proti té německé moci. Takže vlastně ta obava toho Kaha Franka, potažmo toho Adolfa Hitlera, byla naprosto oprávněná. To oni jenom čekali na příležitost, takže tady ten odznak vlastně sice bylo to vyfoceno, jak se to slavnostně předává, ale v reálu vlastně to ten propagandistický účel nesplnil. Tak už jste naznačil, že ty jednotky, které tady v protektorátu zůstaly, které nebyly nasazeny v Itálii, se nakonec přidali k odboji, k povstání. Jak k tomu teda došlo konkrétně? Tak bylo to tak, že to vládní vojsko bylo součástí toho odboje už od počátku. Jednak sloužilo třeba i k ukrytí některých lidí. Docházelo k tomu, že skutečně lidé, kterým hrozilo, že by mohl být nějak odhalení, že provádí nějakou činnost, že jsou důležití pro ten národ, tak některé ty důležité osoby byly právě díky generálu Emmingerovi vlastně přijaty do toho vládního vojska, nějakým způsobem skryty. Oni dělali nějakou podporu tomu odboji, který normálně probíhal. Kryli při různých operacích právě ten odboj tak, aby naopak nebyl nalezen nebo nebylo vypátráno, třeba nějaké konkrétní stopy, aby nebyly vypátrány. No a co se týká potom nakonec pražského povstání, tak to vlastně už bylo potom jenom takové vyvrcholení toho odboje. Ono vlastně říkám, to vládní vojsko bylo v tom odboji prakticky neustále od toho roku 1939. A tam právě zaznělo v tom volání toho rozhlasu, voláme české vojsko. Jo, to české vojsko, které mělo přijít na pomoc tomu pražskému povstání, v tu chvíli mohlo být v drtivé většině případů opravdu jenom to vládní vojsko, které tam zůstávalo. A to zapojení toho vládního vojska bylo dáno rozkazem generála Emmingera. To znamená, v tu chvíli, kdy se vlastně rozhořelo to povstání, tak generál Emminger jednoznačně dává rozkaz, přímý rozkaz, který oni teda plní a zapojují se vlastně do těch bojů s těmi Němci. Vlastně snaží se na druhou stranu zase uchránit tu Prahu, že jo, aby nebyla definitivně jakoby zničená nějakým tím německým, při tom německém odchodu. Takže oni se do toho zapojili poměrně intenzivně. Do těch odbojových činností se zapojili v řadě případů i ty jednotky, které nebyly v Praze.
Takže i třeba, když byly ponechány některé ty části těch útvarů v těch posádkách, tak i ti vojáci se snažili zapojit. Známe například právě fotografie, kde jsou vojáci vládního vojska, no, příslušníci vládního vojska spolu s takovými těmi, takovou tou domobranou nebo tady těma revolučními gardami, jak se jim různě také říkalo, kdy vlastně se snažili vojensky obsadit právě ta místa, které ty Němci opustili, zajistit nějaký pořádek nebo nepořádek podle toho, jak ta dotyčná skupina byla organizována. Takže ti vládní vojáci se okamžitě zapojovali právě i do toho obnovení vlastně toho, té činnosti a vlastně byli mezi prvními, když vlastně se řešilo, aby právě něco řešila armáda, tak byli mezi prvními, kteří se dostavili s tím, že vlastně jakoby zárodek té nové československé armády po té druhé světové válce. Jelikož jsme tady tu přednášku zařadili do toho našeho cyklu Břeclavsko letech 38 až 45, logicky se nabízí otázka, jestli mezi členy vládního vojska byli nějací Břeclaváci. Tak, děkuji. To je otázka pro mě velmi osobní, protože v tomto případě se jedná o mého dědečka, jmenoval se Ladislav Jindra. On se v Břeclavi nenarodil, ale Břeclavákem určitě byl, protože byť se narodil na Vysočině ve Spělkově, tak tady nastoupil vojenskou službu za první republiky u pěšího pluku 10 v Břeclavi v kasárnách a vlastně od té doby, kromě právě třeba nějaké služby v tom vládním vojsku a nějakých takových úseků, kdy musel jít jakoby voják někam sloužit chvíli někam jinam, tak vlastně bydlel v Břeclavi a nakonec tady i zemřel, takže za Břeclaváka ho považuji. K němu bych chtěl akorát říci, že on je takovým jedním z těch právě příkladů, jak jací lidé se do toho vládního vojska dostávali. V jeho případě šlo o vojáka, který podepsal závazek té službě déle sloužícího, následně potom studoval a byl povýšený do hodnosti rotmistra těsně před druhou světovou válkou a přesně to byla ta kategorie těch lidí, kteří v okamžiku, kdy on v té době byl v Komárně na Slovensku, když došlo vlastně k rozpadu státu a vzniku protektorátu, takže on se musel dostat sem vlastně na území zpátky státu, na Slovensku zůstat nechtěl, a, nebo ani nemohl, ty české vojáky tam moc nechtěli. A v tom okamžiku byl vlastně bez práce, že byl doma potom, jenom odevzdali vlastně zbraně nebo uniformy a tak. A byl doma a přesně zapojil se do odboje. Okamžitě na té Vysočině začali řešit právě předávání informací, budování nějaké zpravodajské sítě. No a právě na tom přelomu červen 1939 a červenec 1939 došlo k tomu, že vlastně mu došla informace o tom, že mu byl oficiálně zrušený, byla mu oficiálně zrušena práce pro ministerstvo obrany, že už dále není vojákem v činné službě a že je povinen nastoupit vojenskou službu u vládního vojska. Hlavně ta první skupina nebo ta první část toho vládního vojska byla opravdu dělána takovým jakoby rozkazem. To znamená, že oni jako úplně moc na výběr neměli. Pokud neměli nějaké vlastní zázemí, že by to mohli odmítnout kvůli tomu, že by pracovali třeba v rodinné třeba pekárně nebo v nějakém takovémhle provozu, tak ti vojáci tím, že třeba pocházeli z chudých poměrů, tak nad tím dvakrát moc úplně neuvažovali. Takže v tomto případě on teda ten závazek, teda pokračoval v tom závazku toho vládního vojska, byl zařazený do Josefova. Celkem to vládní vojsko mělo 12 praporů, takže tento prapor v tom Josefově byl 7. Jenom tak pro zajímavost z hlediska Břeclavy, tak nejbližší prapor vládního vojska k Břeclavi byl v Bučovicích. Tam byl 10. prapor. A ten můj dědeček sloužil právě na nebo prováděl tu železniční službu na těch tratích. No a během té druhé světové války oni původně chtěli s babičkou počkat, že by se vzali až po válce. Ale ono, jak se to pořád natahovalo a ta válka trvala a trvala, tak pak už řekli, že teda nebudou čekat, až to skončí, takže nakonec se vzali, proto vlastně mají také svatební fotografii, tam je vlastně děda v uniformě vládního vojska.
Ale zatímco teda děda sloužil v tom Josefově, tak babička bydlela, ona pochází z Ladné, nebo pocházela z Ladné, takže bydlela v Ladné u své rodiny v té době. A když děda mohl, tak za ní dojížděl vlastně do té Ladné, takže měli přehled, co se děje tady, mimo jiné. No a potom vlastně, jak se blížilo to nasazení v té Itálii, protože taky to nebylo úplně ze dne na den, ono částečně se už cítilo, že se něco chystá, došlo k tomu, že to děda někdy úplně přesně neřekl, on vždycky říkal o tom, že snědl nějaké jídlo, po kterému bylo neskutečně špatně a skončil v nemocnici. A on vždy tvrdil, že prostě opravdu to jídlo bylo prostě špatné, nějaké znehodnocené, otrávené, nebo ne otrávené přímo, ale jakoby zkažené. A že on za to nemůže. A pravda je taky ta, že poměrně ještě dlouho po válce měl zdravotní problémy. Tady jakoby tohoto charakteru a odvezli ho do té nemocnice. Ale ta německá moc ho brala jako zrádce. Oni ho brali jako, že to sabotuje a že se schválně jakoby si ublížil, aby nemuseli jít do té Itálie. Takže to dopadlo prý tak, že po pár dnech v nemocnici za ním došli právě nějací nadřízení z té německé strany, nevím přesně, kdo to byl, a řekli mu, že pokud do 3 dnů nenastoupí službu u vládního vojska, tak ho odvezou do koncentračního tábora někam. Takže on z toho důvodu nastoupil tu službu zpátky k tomu vládnímu vojsku, ale dopadlo to tak, že oni ho v podstatě z těch obchůzek, které měl vykonávat, tak ho vždycky donesli. Protože on tam někde po cestě omdlel, odpadnul a ta další skupina ho někde našla, nebo ten další strážní ho našel. Takže nebylo to vůbec nic veselého. Z toho důvodu, že měl takovéhle nějaké podlomené zdraví, tak přece jenom ho ta Itálie nepotkala, ale pak ho přesunuli na střežení muničního skladu v Drahotuších. Právě do místa, kde zůstávala jedna z těch posádek po odsunu větší části toho vládního vojska. V Drahotuších se střežil muniční sklad a tam teda byl až do konce té války. Oni samozřejmě v těch Drahotuších se zapojovali nějakým způsobem do toho odboje, pomáhali i těm nějakým tamním partizánům, ale pak návaznost na to má i potom jeden incident, který tam proběhl. Ono potom, je to tam vidět na fotografiích, je tam fotografie právě toho muničního skladu v Drahotuších. Ten byl spojený, nebo ono to bylo nepřímo Drahotuše, ale Klokočí. A do těch Drahotuší vedla úzkoroschodná železnice. A v okamžiku, když se přiblížila fronta natolik, že už teda bylo jasné, že ten muniční sklad tam zůstat nemůže, tak vlastně německé vojsko vlastně chtělo ten sklad evakuovat, naložit vlastně v Drahotuších už potom na normální dráhu, že tam je trať Břeclav-Přerov, Ostrava, takže naložit to na normální vlak a odvést tu munici pryč. No oni už, jak už ta fronta byla blízko, tak přece jenom tím, že byli vojáci, tak chápali, že v okamžiku, kdy ta munice bude, dokud budou mít Němci munici, budou střílet. Že? Tak řešili to, že teda si to můžou risknout a že nějaká šance jakoby je to přežít, takže zkusí něco udělat pro to, aby ta munice tam zůstala. No a protože to nebylo možné odvést jinak, než právě tou úzkoroschodnou železnicí, tak v okamžiku, kdy bylo poledne, tak se domluvili s topičem a přetopili tu parní lokomotivu, která byla na té úzkoroschodné železnici takovým způsobem, že se potrhal kotel. To znamená, v tu chvíli neřešitelná oprava, to nebylo možné opravit ani nějak provizorně a v podstatě ta německá armáda ztratila možnost ten sklad evakuovat a odvést tu munici pryč. No, oni samozřejmě, Němci začali okamžitě to řešit, protože ten výbuch toho kotle přece jenom způsobil nějaký hluk, takže několik těch vládních vojáků se jim podařilo chytit a mezi jiným tedy i dědu, ale měli tehdy štěstí, protože vzhledem k tomu, že už to bylo v dosahu ruského letectva, nebo sovětského letectva tehdy, tak zrovna se stala ta událost, že přiletělo nějaké letadlo a snažilo se tam v té oblasti něco ostřelovat, bombardovat. No a Němci zase až tak stateční nebyli, aby zůstali jako hlídat ty vojáky v té místnosti, kde byli zamčení. Takže si sami vlezli do sklepu a do krytu a čekali, až teda to letadlo odletí. No a
těm vojákům samozřejmě bylo jasné, že když tam zůstanou, tak je buď na místě zastřelí, nebo je v lepším případě odvezou někde do nějakého vězení nebo následně do toho koncentračního tábora. Takže vymlátili okno nebo okna v té místnosti, vyskákali ven a samozřejmě všichni utekli. V tomhle případě, nevím teda, jak to probíhalo u ostatních, ale děda využil toho, že jako příslušník vládního vojska měl vlastně možnost jezdit vlakem bez nějakého omezení, takže vlastně okamžitě nesadl na nejbližší vlak, dostal se jakoby na železnici, nasadl na nejbližší vlak a využil toho, že vlastně měl v té době, byť byli teda manželé, tak měl pořád trvalé bydliště na svém rodišti. Takže doufal, že pokud ho bude někdo hledat, tak ho budou hledat na té Vysočině v tom Spělkově a on vyrazil do Ladné za svojí ženou. No a tam se nějakou dobu skrýval a vlastně přečkal, až vlastně přejde ta fronta. Jo, takže vlastně od toho okamžiku, kdy byl vyhozený ta lokomotiva do vzduchu nebo přetopená, nebo jak to nazvat, zničená, tak vlastně od toho okamžiku vlastně byl dezertér potom. A říkám, přečkal ten konec té války vlastně jakoby v úkrytu s tím, že potom, jakmile přišla Rudá armáda do Břeclavy, tak se okamžitě hlásil, že teda tady je, že z vládního vojska. Oni si jej také prověřili, co to teda je zač, chlap v uniformě. A potom se hned zapojil tady v Břeclavi do nějaké té obnovy toho města, aby to mohlo začít fungovat, znamená opravy mostů a podobně, stavba těch provizorních lávek. On jako voják byl potom pokračoval v té vojenské službě i u té československé armády po druhé světové válce, ale samozřejmě potom, jakmile se dostali k moci komunisté, tak jako bývalý příslušník vládního vojska nebyl shledán jako úplně teda spolehlivý, jo, že by teda mohl velet nějaké motostřelecké, nevím, divizi nebo něčemu. Takže, ne, na to neměla ani hodnost, to je pravda v té době, ale každopádně byl nepovažovaný za právě spolehlivého, takže ho zařadili jako důstojníka k tzv. PT-pákům, k černým baronům. A tam teda potom měl také poměrně zajímavé zkušenosti, kdy potom dostal četu nebo rotu z mladých mužů, kteří procházeli vlastně školením nebo výukou, nebo jak to nazvat, na kněze. A oni mu je pak přiřadili do té jeho jednotky. Takže říkal, že to bylo velmi zajímavé, protože říkal, že když třeba šli někde, že oni chodili v těch pracovních hadrech, někde něco kopali nebo stavěli a podobně. A říkal, že to bylo velmi zajímavé, že když šli jako ta socialistická armáda, a pochodovali a babky je zdravili, pozdrav, no, buď pochválen Pane Ježíš Kristus, jo, protože věděli, kdo to je, jako, co to je za kluky, jako, odkud pocházejí. Takže vím, že děda si s nima užil hodně, nemyslím teda jakoby s těmi faráři nebo s těmi mnichy, ale říkal, že vždycky musel vysvětlovat politrukovi, že to dělají ty babky, že ty jeho chlapi jsou sticha, ale že ty babky křičí. Ale jako je to taková úsměrná historka, ale říkám, bylo vidět i potom to, že to vládní vojsko nějakým způsobem ho ovlivnilo jakoby i v té vojenské službě, že prostě neměl tu důvěru. A je to vlastně na tom vidět, jaké si to stigma, jo, že vlastně to vládní vojsko bylo dlouhodobě i potom vlastně během toho socialismu cíleně označováno v podstatě za kolaborantský nějaký útvar nebo složku a že vlastně ty lidé se za to styděli. Třeba právě ten můj děda o té službě v tom vládním vojsku nebo třeba o tom útěku z toho Slovenska v tom roce 1939 nechtěl vlastně až do převratu do roku 1989 vůbec mluvit. Až vlastně teprve úplně na sklonku života, kde i tak nějak jako rekapituloval ten život, tak bylo možné od něj vyslechnout právě různé ty příběhy a do té doby zarytě mlčel a nechtěl o tom mluvit, že v nějakém vládním vojsku byl. Těch lidí v těch rodinách bylo poměrně dost, protože přece jenom pořád to bylo nějakých 7 tisíc lidí. Já věřím tomu, že i tady v Břeclavi těch lidí je víc, ale hledají se velice těžko. Takže pokud i třeba díky této přednášce by se nám někdo ozval z Břeclavi nebo okolí, že někdo z jeho předků byl ve vládním vojsku, tak bychom byli velice rádi, protože to je každý ten osud je velmi zajímavý a je to zajímavé dát to dohromady a vnímat to i v tom dobovém kontextu. A je to téma opravdu nezmapované. Ano, a na úplný závěr jste si pro nás připravili ještě takovou malou perličku. Mezi členy vládního vojska byly nějaké známé tváře. Ano.
O koho konkrétně šlo? Tak mezi známé tváře, kteří byli právě ve vládním vojsku, patří Karel Efa. Vladimír Mečík o něm říká, že má strašně škaredý obličej, že když televize varhankovatila, tak Efu to vyrovnalo. My je známe třeba jako jednoho z těch banditů v filmu Limonádový Joe, nebo na druhou stranu zase z filmu Uloupená hranice, kde hraje prvorepublikového vojáka. Karel Efa, on vlastně se narodil v Praze, nebyl tedy z Břeclavy, ale je to, jak jste říkal, taková perlička. On se přihlásil do vládního vojska v roce 1940, narukoval v Hradci Králové k 6. praporu a pak tady s tím 6. praporem odjel právě do té Itálie. On měl v té Itálii i neblahou zkušenost, tam několik těch vojáků padlo při právě třeba přestřelkách i s těmi partizány, nebylo to úplně tak vtipné, jak jsem povídal na začátku. Byly tam některé ty potyčky, do kterých se oni dostali, kdy na ně byl spáchaný přepad a právě jeho nějaký přítel právě podlehnul tady při tom přepadu, takže on měl potom negativní zkušenost. On potom ve svých pamětech to vzpomíná také, jako jak válka je hrozná, protože dokud to člověk nezažije, kdy mu někdo blízký třeba takhle umře prakticky zbytečně z jeho pohledu, tak to jakoby, on to vnímal velice těžce, ten okamžik. Pak vlastně i pak ten on zběhnul vlastně v té Itálii k těm partizánům, takže pak zažil i pak ten přesun zpátky do republiky. Je tam velmi zajímavé to, že také on vlastně o tom na první pohled dlouho nemluvil, nikde to nedával na odiv, ale v té knize svých vzpomínek o tom potom píše poměrně otevřeně. Dokonce on v návaznosti na tu službu v tom vládním vojsku složil prý nějakou písničku, kterou používal v jiném filmu. Ne, teda se nespívá přímo o tom vládním vojsku, ale nějaké náznaky tam jsou. A napsal například i báseň na tady toto téma. Takže samozřejmě byla to součást jeho života a nějakým způsobem ho to ovlivnilo. My ho známe právě jako nějakého potřeštěného nebo popleteného nějakého darebáka, banditu z různých komedií, ale on si Karel Efa prošel tím životem také ledasčím a zhodou okolností teda i tím tou službou v tom vládním vojsku. Tak já moc děkuju panu Michalu Uhrovi za velmi zajímavé vyprávění. I tuhle přednášku najdete potom ve sborníku, které knihovna chystá na příští rok vydat knižně. Já bych vám chtěl moc poděkovat za pozornost a příští týden se sejdeme už u poslední přednášky z této podzimní části přednáškového cyklu Břeclavsko v letech 1938 až 1945 a bude to přednáška doktora Emila Kordiovského Válečné škody v Břeclavi. Pokud se vám přednáška líbila, můžete ji olajkovat, můžete ji nazdílet a pokud chcete, aby vám neunikla žádná další, můžete se přihlásit k odběru našeho kanálu. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit příští týden. Na shledanou.